Novinky s Ivanou Pilařovou. Ano, budou, jestli se ptáte. A budou opravdu hustý, protože v nich bude velká novela DPH, která se na nás chystá 1.1.25. A bude to nejen tohle, budou to i novinky z účetnictví, to znamená nový obrat a nebudu prozrazovat co dalšího. No a samozřejmě tam budeme probírat i všechno to, co platí v zákoně o daní z příjmu. Ať je to schválené, nebo to schválené ještě není. Takže je potřeba být u toho. Kdy? 21. listopadu 2024, je to čtvrtek, budu u toho, no a určitě už víte, že záznam s Ivanou je exkluzivně jenom u nás na účetním portálu, takže jestli se to nechcete nechat utéct, tak je potřeba se přihlásit. Já se na vás moc těším a samozřejmě se těším i na Ivanu, takže pojďte s námi do akce, mějte se krásně.